vás vítáme na vašem kanále Máma v Německu. A dneska jsme tady opět u videa a chceme vám představit jídlo. A to je čokoládová pizza. Od doktora Edkra, jmenuje se teda restaurante Pizza Dolce al Cioccolato Nuova. Tak, Tereska má chlebíček, veď? Ano, no. A my si teda tu pizzu dneska vyzkoušíme, máme ji úplně poprvý. V životě jsme to nejedli. O, to je nádherná, ukážeme pěkně na kameru. Ne, hnědá. Ano, má takové to hnědé těsto. A je ozdobená teda mléčnou, hořkou a bílou čokoládou. Je to hustý, veď? Chceš se na ní? Takže jdeme na to! Kde máma? Ano! Vypadá to teda opravdu zajímavě, přátelé. Jako. Kousky čokolády. A jako musím se podívat, co stojí na té krabici, na jak dlouho se ta pizza má pect. Protože to jsem tam zatím neviděla. Vidíte, vypadá to opravdu dobře. Doktor Edka Ristorante Nuova. Takže tady to máme. Za prvý, za druhý a za třetí. Už to tady vidím. 10 až 11 minut. Vidíš to, Kači? Tady jsou, nebouchej mi. Au. Tady. Hello. Freemix session. Pizzu máme na pekáči, na pečicím papíru. My budeme teda péct na 200 stupňů obou straně. Folie je sundaná a 10 až 11 minut. Takže Kačenka to zařídí, tak Kači, jdi na to. Kačenka si otevře troubu, strčí do trouby pizzu. A obou straně. Ťup, ťup. Tak. Stupně. Na 200. Takhle. Takže si počkáme, jaké to bude. Zkontrolujeme čas. Máme 13.52, takže 14.02 nebo 03 pizzu vyndáš. OK. A. Ne. 14.02, takže jdeme na to a vyndáme pizzu. My jsme si tady teda připravili prkínko. Tak, co nespálíš, víš? A hezký polož nahoru. A mrkněte na to, jak to vypadá. Co, Kači? Já to ani nechci ochutnat. Co říkáš? Nelíbí? A jdeme ochutnat. Kačka jako první adept. Co? Je dobrá. Je hajzlej? Ne, je dobrá. Ne. Co? Špatná. Mě chutná? Tak já jsem se dala, jak bude chutnat mne a Honzovi. Takže, dojíš jí ještě? Takže za tebe, Kačko, jak? Palec nahoru, dolů nebo středně? Možná tě bude víc chutnat, Kači, až vystydne, víš? Ještě je horká, víš? No, jak ovesná kaše. Takže za mě palec dolů, protože já ji nenávidím. Vy? Dneska by si dala. Takže ještě si vezme maminka. Maminka si vezme tento kousek. Ne, bude chutnat. Mámě to tady padá. Mě chutná. To mě chutná? Jo. No to mě řekne. Je jako fakt dobrá teda. Za mě teda palec nahoru. Já jsem čekala teda o hodně horší věc, jako. To hnědý těsto je zajímavý, jako. Čokoládový tajk. To lepší už, veď? No tak. Zkuste sami, uvidíte, co vám to udělá. Co vám
chuťový pohárky řeknou. A my se uvidíme samozřejmě u dalšího videa. A zatím čusi čusi. Čusi čusi. Takže Kačenka poštuje ještě studenou pizzu. Doufám, že už je studená teda. Jinak cena téhle pizzy je stejná jako normální pizzy, okolo 2 euro, něco pod 2 euro stojí. Tak co, je lepší teplá nebo studená, Kači? Tak není taky dobrá, ale studená je lepší. Studená je trošku lepší, jo? A Honzo, ty?